Vítáme vás u nového videa školní televize, kde vám postupně představíme všechny nominované na Jeronýma a na malého Jeronýmka. Začněme tedy nominacemi na Jeronýma. Kdyby si Jeronýma vyhrál, kam by si zhodal? No, tak asi... Teď by se hodilo vymyslet něco originálního, asi bych si hodil jako každej na políčku, na okno. Pod polštář, spala bych s ním. Tak asi mám takovou hezkou políčku nad klavírem, tak tam by se možná mohl výjímat dobře. Asi bych ho umístila vedle svých dalších trofejí a to na poličku, jak už tradičně bylo tady řečeno, u okna. Popravdě bych ho asi dala někam do skříně, protože jsem dost solidní minimalista, takže bych ho asi někam uklidila. No, nejspíš na poličku v mé knihovně. To je zajímavá otázka. Na poličku bych si ho asi nedal, protože na něm nemám místo, a takže bych asi skončil v šuplíku, co si budem. Kdybys na sobě mohl něco změnit, co by to bylo? Chtěla bych přestat být tak strašně chaotická, ale to je asi trochu nereálné. Tak alespoň tak chaotická, aby si toho ostatní už tolik nevšímali. Tak asi abych se dokázal věnovat i věcem, které mě nebavějí, jako třeba francouzština. Zdravím pana profesora Miškovského. No, to nevím, ale nejspíš by to byla asi moje vlastně povaha, aspoň trochu, protože občas bývám trochu výbušná a to bych ráda změnila, ale na tom se dá stále pracovat. Tak nejspíš bych chtěl být aspoň o 5 cm vyšší. Určitě bych změnila lenost, protože tam je dost kamzaké všechno, co dělám. Asi bych na sobě nic moc neměnila. Spíš možná jenom, abych věci řešila víc v klidu a to je všechno. Kdyby to teda šlo nějak jako rychle, určitě bych přestal být tak líný, ale to se nepůjde. Tak určitě bych chtěla změnit svůj volný čas a to tak, že bych ho chtěla trávit více efektivněji. Se kterou slavnou osobností by si chtěl strávit den a proč? Asi bych si vybral Franka Sinatru, který mi je blízký svým stylem zpěvu a je to pro mě velice významná osobnost. No, mít TARDIS nebo nějaký jiný stroj času, tak asi s Oscarem Wildem. Myslím si, že by to byl nezapomenutelný zážitek, ať už proto, že bych ho zabila a potom bych kvůli tomu šla do vězení, nebo proto, že by se mi stal inspirací. Nevíte náhodou o nějakém dobrém rámařství? Nejspíš by to byl Christopher McKenna, což je slavný vlastně vědec v oblasti managementu a doufám, že se mi podaří ho jednou potkat. Pravděpodobně s Karlem Čapkem, pokud by to teda mohlo být z minulosti. Za prvý bych si s ním rozuměla, protože to byl Čech. Čechoslovák, pardon všem dějepisářům. A hodně se ztotožňuji s jeho názory a s jeho dílem. Tak asi by to byl Elon Musk, protože to je velký frajer a dost ho obdivuju v tom, co dělá. S Jirkou Zlámalem, protože Jirka je prostě hvězda školy. Je to inteligentní hoch, borec prostě. Svůj den bych chtěla strávit s Dwaynem Johnsonem, což je americký herec a inspiruje mě jak ve svém osobním životě, tak ve své profesi. Kdy se vidíš za 10 let? Bude za 10 let olympiáda. 2029 asi ne, takže ne. Pravděpodobně s vystudovanou medicínou v ideálním případě, někde v nemocnici jako lékařka. Tak jelikož chci studovat biologii, tak asi někde jako s nějakou minimální mzdou v nějakém výzkumném ústavu. Ale pokud by se to fakt povedlo, tak by se mi líbilo třeba právě někdy uprostřed nějaký divočiny ve strašném mraze, větru, napadený nějakýma domorodcema se snažit najít nějaký vzácný ohrožený druh a vyfotit ho třeba pro National Geographic nebo BBC. Tak rád bych se viděl někde třeba na nějakém pódiu, kde bych mohl zpívat svoji muziku, případně v nějakém divadle nebo tak někde. Tak nejdýv někde v kancu, tak vydělávám nějaký těžký prachy. No tak za 10 let se vidím někde v práci, kterou chci dělat. Určitě už budu mít za sebou univerzitu a budu spokojená. Na Novém Zélandě. Jak studuju tamnější architekturu. Asi někde budu žít. Možná budu mít i vystudováno a
sám budu pracovat. Za 10 let bych chtěla být velice spokojená se svojí prací a tou dobou bych chtěla začít zakládat rodinu. Co pro tebe znamená být nominovaný na Jeronýmka? Tak pro mě nominace na Jeronýmka znamená velká podsta, protože jsem nečekal, že vůbec budu, protože já na téhle škole nejsem popravdě moc aktivní, takže... Tak je to svým způsobem překvapení, ale i podsta, protože by mě nikdy nenapadlo, že jenom takhle po roce na škole by se mi mohlo dostat čistě toho návrhu na jmenování. Pro mě je to hlavně překvapení, protože už 3 roky jsem na téhle škole a po každé byli nominováni jiní lidé a nikdy jsem mezi nimi nebyl, tak je zajímavý pocit být jedním z nich. Tak pro mě je to podsta vlastně ocenění za to, co jsem tady celý ten rok dělal a zároveň taky znamení, že jakoby o mě ty lidi tady vědí, když mě nominovali. Kdybys na sobě mohl něco změnit, co by to bylo? Určitě bych chtěla začít víc číst, a to nejen odborný texty, ale jenom nějaké povídky a tak. Tak já bych asi, to jakoby to největší, co bych změnil, tak by byla moje vlastnost, že hrozně já provokuju lidi, jakože neskutečně moc, takže spoustu učitelů to hrozně rozčiluje, takže bych asi na sobě změnil tahle vlastnost, provokativnost. Kdybych na sobě mohl změnit jednu věc, tak by to byla moje vlastnost, že nejsem schopný se učit věci nazpaměť. Takže mám hrozný problém s učením se jazyků a dalších takových věcí. Tak asi bych se rád naučil nějak mluvit před lidma nebo takhle do kamery, protože mi to dělá jakoby problém. Kdybych měl strávit den s jednou významnou osobností, která by to byla a proč? Kdybych si měl vybrat jednu osobu, tak to je Jaroslav Červinka. Asi ho neznáte, je to jeden z autorů jednoho vydání organické chemie. Chtěl bych se s ním setkat, protože v té knize jsou věci, které nejsou úplně jasné a chtěl bych se ho na to zeptat. Takže kdybych mohl strávit den s nějakou osobností, tak by to byl Elon Musk, protože ho obdivuju, protože založil spoustu firem, posílá skoro denně rakety do vesmíru, takže by jsem se chtěl s ním seznámit a popovídat. Určitě by to byl Karel Kryl, protože miluje hudbu a myšlenky, citáty a politickou činnost. Se Zdenkem Vermouskem, což je předseda České ornitologické společnosti, protože by mě jakoby zajímalo, co přesně ta jeho práce obnáší a jaký to je stát v čele takovéhle organizace. Děkujeme vám za zhlédnutí tohoto videa. Tímto videem se s vámi pro tento školní rok loučíme. A uvidíme se s vámi zase až po prázdninách. Celý tým školní televize vám tedy přeje krásné prožití prázdnin.